příště. Božáte. Ty vole, ty jsi se s ním nebabral, Robert, no, protože on je filmová hvězda, rozumíš teďka, a ona to kašle. Já se sice zvednu. Musel jsi jít jen dole, dotahuj to, prostě ani by si se zvedal. No. No? Tak to máš zdokumentované. Mohl jsi být skoro na začátku.